den, dámy a pánové, vítám vás na tiskové konferenci prezidenta republiky pana Miloše Zemana. Předávám slovo panu prezidentovi. Dobrý den ještě jednou, dámy a pánové. Před několika dny jsem se na jejich žádost setkal jednak s ministrem vnitra Milanem Chovancem, jehož doprovázel policejní prezident Tomáš Tuhý, a jednak s ministrem financí Andrejem Babišem. Seznámil jsem se s jejich stanovisky nejenom k policejní, ale i k politické krizi a řekl jsem jim stanovisko své. Poté jsem se setkal s nejvyšším státním zástupcem Pavlem Zemanem, abych znal jeho názory. A konečně jsem tuto otázku konzultoval s dalšími experty, například s Marií Benešovou, nynější poslankyní, která, jak víte, byla svého času nejvyšší státní zástupkyní a také ministryní spravedlnosti. Na základě všech těchto konzultací jsem zaujal vlastní stanovisko, s nímž jsem včera seznámil jak ministra Chovance, tak ministra Babiše, tentokrát již na společném setkání. Toto stanovisko je následující. Především si myslíme, že řečeno fotbalovou terminologií je třeba dát míč na zem a sklidnit hru. To konkrétně znamená přenesení dialogu od policejní reorganizaci z politické roviny na rovinu odbornou. Domnívám se, že hlavními partnery tohoto dialogu jsou policejní prezident a nejvyšší státní zástupce. Důvod je dvojí. Za prvé, státní zastupitelství navazuje na činnost policie, která předává podklady k případnému trestnímu stíhání. Zde je tedy jakýsi fázový posun. Za druhé, státní zastupci sami dozorují činnost policie, čili se v jistém smyslu s policií překrývají. Jde tedy o to, čemu se v teorii systému říká interface, neboli systémové rozhraní, kde tyto dva subsystémy, tedy tyto dvě instituce, musí účinně spolupracovat, má-li být jejich práce efektivní. Proto za prvé vítám odložení reorganizace policie o jeden měsíc, tedy do 1. srpna, což umožní oběma zmíněným partnerům, aby zpracovali nový dokument o reorganizaci policie. A já jsem ten poslední, kdo by se, protože jsem také politik, chtěl vměšovat do konkrétní podoby tohoto dokumentu. Velmi vítám ujištění policejního prezidenta, že všechny připomínky nejvyššího státního zástupce budou do tohoto nového dokumentu zapracovány a vítám rovněž ujištění nejvyššího státního zástupce, že všechny připomínky poskytne, což se jist do značné míry stalo. Jsem rovněž rád, že policejní prezident prohlásil, že o něch asi 400 živých kauz zůstane v rukou dosavadních vyšetřovatelů.
Mám i námět Pavla Bělobrádka, aby se o ním novým materiálem koncem července zabývala Bezpečnostní rada státu, podobně jako se někdy v květnu zabývala materiálem o koncepci policie do roku 2020. Předpokládám, že se pravděpodobně této schůze Bezpečnostní rady zúčastním, abych opět přispěl k jistému zklidnění zbytečně vyhrocené situace. Chtěl bych rovněž vyzvat všechny policisty, aby neopouštěli policejní útvary, protože jejich odchod by nepochybně znamenal přinejmenším zpomalení práce na řešení takzvaných živých kauz. Celá záležitost má pochopitelně i svoje politické pozadí. Sdělil jsem oběma ministrům jako představitelům nejsilnějších koaličních partnerů, že nepovažuji za vhodné, aby docházelo k destrukci vlády kteroukoliv stranou, že nepovažuji za reálně možné, aby existovaly předčasné volby, protože na to potřebujete kvalifikovanou většinu poslanecké sněmovny. Nehledě na to, že kdyby se předčasné volby konaly při každé koaliční krizi, pak by se mohly konat téměř každý rok. Takže tyto dvě strany či hnutí jsou podle mého názoru odsouzeny k tomu spolupracovat ve vládě až do řádných voleb v roce 2017. Já samozřejmě budu jmenovat premiérem člověka v závislosti na výsledcích těchto voleb i v závislosti na tom, zda se mu podaří vytvořit ve sněmovně dostatečnou většinu na podporu nové vlády. Vím, že podle ústavy mám dokonce dva pokusy a že prezident může premiéra jmenovat bez jakéhokoliv omezení. A budu samozřejmě velmi rád, když si to obě strany uvědomí, protože ti, kdo vyvolávají konflikty, ztrácejí důvěru voličů a já bych si velmi přál, aby tuto důvěru naopak získávali na základě výsledků jejich ministerstv. To je z mé strany vše. Děkuji vám za vaši pozornost. Děkuji panu prezidentovi. Dámy a pánové, nyní prostor pro vaše otázky. Prosím Česká televize. Česká televize, pane prezidente, já bych se chtěl zeptat, vy jste tady hovořil o studijní situace, dnes se ale za několik pár minut bude konat výbor pro bezpečnost, který tu situaci může pravděpodobně ještě víc rozostřit, protože strany se nejsou schopny dohodnout, jestli má být, nemá být, na ní má promluvit a podobně. Co vy očekáváte od toho výboru? Děkuji. Tak za prvé, já spíše vycházím z toho, na čem jsou schopny se strany dohodnout. Chtěl bych vás informovat, že včera jsem měl schůzku s předsedou poslanecké sněmovny. Vyslechl jsem jeho názor, že nejvhodnějším fórem pro řešení této problematiky by byla vyšetřovací komise. A to z toho důvodu, že na rozdíl od výboru má podle zákona vyšetřovací komise daleko větší práva než sněmovní výbor. Nemám tedy nic proti tomu, aby se sněmovní výbor případně sešel, to závisí na něm, ale domnívám se, že vyšetřovací komise by byla účinnějším, efektivnějším řešením. Jsem rád, že ke stejnému stanovisku se včera přiklonili i ministři Babiš a Chovanec.
Poprosím další dotaz. Jak jinému tématu, když se ještě můžu zeptat Angličané, které se dnes volí, zda chtějí zůstat v Evropské unii, už poprosím vaše stanovisko. Já už jsem několikrát řekl, že pokud budu vycházet z racionálního kalkulu a nikoli z emocí, pak bych velmi uvítal, kdyby k Brexitu nedošlo, a to z hlediska zájmu samých Britů. A víte proč? Protože jestliže se v referendum Britové rozhodnou opustit Evropskou unii, je velmi pravděpodobné, že následně ve Skotsku bude opět iniciováno referendum o samostatnosti. Toto referendum tentokrát Skotové vyhrají. A další krok, který udělají, je, že podají přihlášku do Evropské unie. Jinými slovy, Velká Británie bez Skotska by už nebyla veliká. Děkuji. Poprosím další otázku. Prosím. Arménský evropský časopis Oreš a Satrian. Pane prezidente, v začátku června byste byli v Arménii. Chcete by zeptat se, jaký dojem máte o tom cestě. A taky druhá otázka, včera vy jste setkali s panem Hamáčkem a mluvili o odsuzení arménské genocidy v poslanecké sněmovně. Jak myslíte, jaké šanci máme v poslanecké sněmovně? Pokud jde o první otázku, mohu velmi stručně zopakovat to, co jsem již řekl na tiskové konferenci v Jerevanu. A sice, že pokládám jak prezidenta Arménie, tak prezidenta Azerbajdžánu za velmi silné osobnosti, které by se měly sejít a diskutovat o konfliktu, který mezi nimi existuje, podobně jako diskutovali v Praze v letech 2002 až 2005. Srovnal jsem dnes existující nepřátelství s nepřátelstvím mezi Francií a Německem a byli jiní dva výrazní politici, konrád Adenauer a Charles de Gaulle, kteří toto nepřátelství dokázali překonat. Ke kterému z těchto dvou politiků se oni dva prezidenti přikloní, to už samozřejmě záleží zcela na nich. Já jsem jim na základě podkladů z ministerstva zahraničí nabídl takové setkání v Praze. Arménský prezident s tím souhlasil. S prezidentem Azerbajdžánu o tom ještě budeme jednat. Co se týče setkání s panem předsedou Hamáčkem, jak jsem již uvedl, týkalo se mimo jiné i oné vyšetřovací komise, která by mohla být zřízena na nejbližším zasedání poslanecké sněmovny. Upozornil jsem ho na to, že odporu odsouzení arménské genocidy jsem vyjádřil již před dvěma lety, takže to není žádné utilitární stanovisko motivované například nedávným usnesením spolkového sněmu, ale že je to trvalý názor. Samozřejmě, že jsem doporučil, aby poslanecká sněmovna takové usnesení přijala. Argumentoval jsem tím, že to již přijal její zahraniční výbor, tím, že podle posledních průzkumů to podporuje 96% populace, což je něco neuvěřitelného. A protože nejsem poslanec, tak očekávám iniciativu poslanců k navržení takového usnesení. Děkuji, poprosím další otázku. Včera
Český rozhlas Lenka Janzová, dobrý den. Pane prezidente, ještě k té reorganizaci policie. Vy tedy podporujete sněmovní vyšetřovací komisi a měli by být podle vás ti policisté Robert Šlachta a Jiří Komárek zbaveni mlčenlivosti a doporučil byste poslancům, aby je z mlčenlivosti zbavili, protože co by jinak ta komise mohla vyšetřit, kdyby tam nemohli mluvit? Já nevidím důvod, proč by neměli být zbaveni mlčenlivosti. Zasedání vyšetřovací komise, jak víte, je obvykle neveřejné. Trochu mě zmátla nedávná úvaha, že zasedání výboru pro bezpečnost by mělo být veřejné, ale pak jsem se zase dozvěděl, že výbor změnil stanovisko a že uvažuje s neveřejným zasedáním. Tedy opakuji ještě jednou, máme-li se dobrat pravdy, nemůžeme zavírat ústa nikomu z aktérů této diskuze. Děkuji. Dana Valen, není žádný další dotaz. Těšně televize. Omlouvám se, ale nerozumím vám ani slovo. Dobře, takže ještě raz. Dobře, Slovenská televize, pan prezident si tak chvilkou vrával, že vítáte to, že se ta reforma odloží o ten měsíc. Máme tomu rozumět tak, že ta původná koncepce té reformy, jak byla představená, se vám tím, že se nepřipravená, případně nevhodná? No tak pokud byla vyslovena ochota zapracovat, tuším, asi 7 připomínek nejvyššího státního zástupce, tak je naprosto jasné, že to bude nová verze reorganizace policie. Kromě toho bych ještě dodal, že doufám, že v této nové verzi se konečně znovu objeví i koncepce finanční policie, kterou zrušil tehdejší ministr vnitra Ivan Lange. Děkuji panu prezidentovi, děkuji i vám, dámy a pánové, za účast na této tiskové konferenci. Naschledanou, hezký den. Naschledanou.